Rozpor mezi demokracií a ústavní monarchií neexistuje. Jsou snad Lucembursko, Británie, Španělsko či Kanada nedemokratické? Přejeli si většina občanů dědičnou hlavu státu? Jde o jejich svobodnou volbu. Kromě trvalé priority obnovy konstituční monarchie nabízíme program, který není nutno řadit mezi takzvaně pravicové či levicové. Chceme totiž prospěch většiny, nikoli jen úzké skupiny obyvatel. Nečiníme si sputný nárok na neomylnost a jsme připraveni spolupracovat s dalšími demokratickými stranami. Kdo se domnívá, že hlas daný malé straně přijde vniveč, je trpnou obětí masivně a cíleně šířených dezinformací velkých stran, nezná dobře volební zákon, či mu nedochází, že tímto přístupem odsuzuje každou snahu o změnu v zemích koruny české předem k neúspěchu. Ale to přece není váš případ, že?